pátek a odjížděl z neděli a tady jsi mě tvrdil, že hned druhý den sjel. No, druhý Ne, den po srazu. ještě byl ten druhý den potom Na srazu. srazu. Byl nahoře na špičáku pro nějaký houby. No, takže ten den neodjel. Neodjel. A v Josefrole jsem byl na srazu. Ano, nevodil. tam. Jo, No. tak to ještě A to bylo v sobotu a v neděli jsme jeli. Nehádej se. No. To víš, že jo. Ale že já jsem, a nebo mě tvrdil, že jsem přijela růža. Pode mě nějaký pořádný klasik, ať bacím, ať se zpamatujou. Víš, a takový kraviny to jsou, jo, No, ale jo, no. hrdek, ale víš, On zlobí, Francech. Jo, nezlobte dědečka, chudák, pradědečka. chudák Jana, já bych ho nechtěla. A ještě s takovýma fousama. Jít do kelů. Víš, co je to kel? Co je to kel? Já bych tě poslala do prdele.